Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu bych rád oslovil studenty psychologie, zvláště ty, kteří přemýšlejí nad tématem diplomové práce. Rád bych vám pro inspiraci nabídl téma soucitu se sebou, self-compassion. A proč právě soucit se sebou, o tom si pojďme říct pár slov. Sám jsem se k tomu tématu dostal, když jsem uvažoval nad tím, jak funguje psychoterapie. Co přesně se děje v mysli klienta, že přichází s nějakými potížemi, s tím, že není schopen zvládat nějaké situace ve svém životě nebo vlastní prožívání. Co přesně se změní v mysli klienta, že potíže pominou a že odchází z terapie s novými dovednostmi, kompetencemi, že dokáže zvládat ty situace nebo své vlastní prožívání lépe než dřív. Ta otázka má vlastně dvě podotázky. Ta první je, jak vlastně vznikají duševní poruchy, a ta druhá tedy potom, jak je lze léčit. Když si promítám své zkušenosti při práci s klienty, tak docházím k závěru, že jednu věc mají v drtivé většině společnou. Že vlastně existuje jakýsi univerzální problém, který sdílejí klienti s nejrůznějšími diagnózami. Ať už jsou to úzkostné poruchy, deprese, anebo různé jiné potíže. Myslím, že se dá říct, že vlastně veškeré ty potíže vycházejí z toho, že klient vlastně není schopen regulovat některé emoce, některé prožitky, které ho buď nutí dělat něco, co vlastně dělat nechce, anebo naopak mu zabraňují v tom, aby jednal tak, jak by jednat chtěl. Problém je tedy v regulaci některých emocí. No a když se na to podívám ještě o něco konkrétněji, jaké ty emoce vlastně dělají největší potíž, no tak musím říct, že jsem dospěl k tomu, že jsou to emoce, které někdy se označují jako ego vztažné emoce. Speciálně tedy se jedná o za prvé pocity studu, jinými slovy pocit nedostatečnosti, pocit, že nejsem dost dobrý, nebo to může být strach z toho, že budu takto vnímán druhými. No a za druhé pocit, že to je moje vina, že je to moje vlastní selhání, pocit viny. Teorie, kterou používám při své práci, spojuje tyto pocity méněcennosti a viny s citovou vazbou dítěte a rodičů v dětství. V tom smyslu, že pokud má dítě rodiče, kteří jsou vůči němu emočně vřelí, empatičtí, kteří jej bezpodmínečně přijímají a reagují adekvátně na jeho potřeby, které se projevují skrze nejrůznější prožitky, tak dítě vlastně zvnitřňuje tento empatický, laskavý postoj rodičů a vytváří si schopnost tišit některé prožitky a reagovat na ně s pochopením. Vytváří si schopnost soucítit se sebou. Pokud si tuto schopnost dítě vytvoří, tak je všechno v pořádku a v dospělosti potom takový člověk vlastně umí regulovat své emoce a dokáže akceptovat celou myslitelnou škálu svých prožitků a umí si poradit v situaci, kdy prožívá nějaký neúspěch nebo zklamání a podobně. No a pak je tu druhá možnost. Pokud rodiče neumí nebo nemohou z nějakého důvodu reagovat tím
akceptujícím láskyplným způsobem na potřeby a prožitky dítěte. Potom dítě prožívá pocity selhání, pocity nedostatečnosti a nenachází na ně nějaký protilék. V dospělém věku velice snadno takové pocity znovu vznikají v různých náročných situacích a prostřednictvím různých obranných mechanismů pak se na tyto niterné prožitky nabalují další a další symptomy vlastně celé té škály duševních poruch od úzkostí, depresí po všechny možné další, především neurotické poruchy, ale i poruchy osobnosti a další. Tak, tenhle obrázek právě zachycuje tyto souvislosti, které jsme si nastínili. Na základě výzvy, kterou jsem uveřejnil na tomto kanálu v srpnu 2015, vznikla skupina studentů, kteří vlastně se snaží teď pomocí korelačních studií prověřit tyto souvislosti mezi attachmentem, soucitem se sebou, pocity studu a viny a symptomy duševních poruch. Je nás zatím 5 a rozdělili jsme si ten výzkum tedy zatím na 5 částí, které by se měly navzájem doplňovat. Ale některé souvislosti dosud nemáme pokryté, ale dáme proto další spolupracovníky, minimálně jednoho až dva studenty, kteří by se tedy chtěli zapojit do výzkumu těchto souvislostí společně s námi. Co konkrétně nám chybí teď úplně nejvíc, je tedy výzkum, který by se zaměřil na zkoumání vztahu mezi pocitem viny a soucitem se sebou. Máme vytipovaný dotazník týkající se pocitů viny a velmi by se nám teď hodil kolega nebo kolegyně, který by měl chuť převést tento připravený dotazník do češtiny a korelovat jeho výsledky se škálou, která měří soucit se sebou. Těch souvislostí, které bychom mohli výzkumně prověřovat, je ale řada, takže uvítáme i další kolegy, kteří by si vzali na starosti další aspekty výzkumu. Co vám osobně mohu nabídnout, je za prvé podpora se sháněním literatury a pomoc s orientováním se v literatuře k danému tématu. Dále nabízím pomoc s designem výzkumu a se statistickým zpracováním výsledků. A konečně nabízím možnost vlastně publikovat společně výsledky vašeho případného výzkumu formou článků v odborných publikacích. Výzkum soucitu se sebou podle mě může významně přispět k porozumění tomu, jak vzniká celá řada duševních poruch a také k porozumění tomu, jak je lze léčit. V tom krátkém časovém formátu, který nabízí takovéto video, je to, myslím, dostatečný nástin souvislostí mezi soucitem se sebou a psychoterapeutickou změnou. No a nezbývá, než dodat, že pokud vás téma zaujalo a měli byste chuť zapojit se do výzkumu, jsem vám k službám, můžete mě kontaktovat prostřednictvím e-mailu, který právě vidíte na obrazovce.